družstvo Krahulová dosáhlo ve druhém pokusu 27,39. Lepší tedy byl 26,82. Nicméně platný čas je 27,39 a je to zlepšení oproti prvnímu pokusu, kdy dosahli 28,86, takže více jako vteřinu si polepšili. Takže Krahulov si z dnešní soutěže odnese čas 27,39. No a nyní bych poprosil už muži bez omezení.